Na kole dětem. Takový je název veřejné cyklotour na podporu dětí s onkologickým onemocněním. V jejím čele pojede mistr světa v jízdě na velocipedu Josef Zimovčák. Peloton bude 2 dny projíždět naším regionem. Pátá etapa, která se jede v pondělí 5. května, vede mimo jiné přes Ústí nad Orlicí, Litomyšl a zastaví se kolem 17. hodiny na Starém náměstí v České Třebové. A před dojezdem a po dojezdu by tady měl být připravený kulturní program z country kapel. V rámci potom příjezdu toho peletonu bychom měli předávat šek, myslím, panu Zimovčákovi. Děti připraví nějaký program a tam ti lidé můžou se o tom projektu rozvíjí nejvíce, dostávají materiály, letáky, můžou si zakoupit tričko, náramek a samozřejmě její transparentní účet. Peníze jsou určeny na rekondiční pobyty dětí, které absolvovaly onkologickou léčbu. Zapojit se můžete příspěvkem nebo také jízdou v pelotonu se známými osobnostmi. Pan profesor Pavko, Honza Pěrk, pak s námi jede Petr Koukal, je to otec našeho slavného bimigdonisty, který má samozřejmě výjimečnou manželku, takže to jsou lidé, jsou to sportovci z vašeho regionu. Z Českotřebovského Starého náměstí budou cyklisté pokračovat v úterý v 8 hodin ráno. Letošní 8. ročník této akce sebou přinesl novinku v podobě zvonů pro města v cíli jednotlivých etap. Je to vlastně připomenutí toho, že bychom se měli starat i o lidi, kteří jsou svou nemocí vyřazeni ze společnosti. Jeden zvon, který cyklisté vezou od začátku trasy až do jejího konce, bude na závěr vydražen. Peníze poputují ve prospěch této nadace.